jenom bych vám chtěl odebírejte Angie Fitmana. On má strašně jako dobrý videa. Natáčí jako reakce na Clash. Jako má úplně OG videa. A koukněte na takový 2 shorty, že on byl v Dubaji a oni na ně zaútočili. No prostě oni tam, nevím, co to bylo, si kouknete na jeho kanál, tak tam to uvidíte. Že prostě oni tam nemohli se ani vyspat, protože tam stříleli jako rakety. Protože chcou zaútočit na Dubaj nebo co. On tam měl v jednom videu, nebo v jednom shortu, takže se určitě běžte na jeho kanál a odebírejte ho. Na úplně megální videa. A jako fakt.